Takže ještě jednou krásné odpoledne, nebo spíš podvečer. Je to takový předvánoční čas, i když počasí tomu moc nenapovídá. Nicméně vás tady srdečně vítám na tradičním zpívání u stromečku. A přeju vám, protože se většinou z vás už neuvidím do konce roku, tak vám přeju hezké prožití svátku vánočních, příjemnou pohodu, ať si to všichni užijete tak, jak si představujete. Děkuji a teď vám převedou děti ze školy a ze školky svoje pásmo. Můžete zpívat s námi, protože všechno znáte.
tady se pochodí. Hvězdička stříbrná dopadla na zem a všechno kolem nám. Hvězdička stříbrná, hvězdička stříbrná, hvězdička stříbrná, zavřené pokoji, moje češa zvoní. Hvězdička stříbrná, na okno zatuká, na dvěma tady stříbrná. Tak potom máš vemit, tak mě vem. Písničky, Vánoce a sníh.
vločkou padá zbytná vločka a lední slyšet krásení. Tam zpětná a jen chvilku vločka a pak se sešli záběry. Už do kytá, už ve stíny, čas přádá vás jak dřeviny. Děhové vločky, než napije se z kalužiny, tak zpívají Thank you.